Diváci tady v budově televize Barrandov. Zdravím vás i samozřejmě hosty dnešního pořadu a samozřejmě zdravím i vás u televizních obrazovek. Vítám vás u premiérového dílu diskuzního pořadu Jaromír Soukup Live, který se dostal na obrazovky díky vám, divákům. A možná taky i díky možná mému smyslu pro spravedlnost, demokracii, rovnoprávnost. No, nevím. Nesnesu, že jsou totiž některé skupiny lidí názorově utlačovány nebo nemají prostor. A když se některá témata jako zametají pod koberec, protože o tom se přeci nemluví. Není slušné mluvit o tom nebo onom. A já o tom mluvit chci. Třeba jako v případě tématu, které budeme rozebírat v dnešním díle. V kauze Kramný. Takže dnes budeme hovořit o kauze Kramný. Je republika rozdělená přesně na dvě poloviny. Jedni jsou přesvědčeni o tom, že Petr Kramný v červenci roku 2013 na dovolené v Egyptě v hotelu Titanic Palace zabil svoji ženu a dceru. A tahle polovina populace má pro své přesvědčení jeden velký argument. Rozhodnutí soudu, které říká, že je vinný a má si odsedět 28 let ve vězení se zvýšenou ostrahou. A druhá polovina populace je na váškách. Rozhodnutí soudu je sice jasné, ale pak je tu spousta divných okolností, které dělají z tohohle případu jednu velkou záhadu. A co si budeme namlouvat? Také dobrý námět na pořádný biják, který jistě nějaký horlivý český režisér nebo producent už určitě připravuje. Měli jsme Kájínka, budeme mít i Kramného a sladký popcorn k tomu, nebo slaný popcorn k tomu, nebo já nevím. A když nad tím tak přemýšlím, tak si říkám, jak by se na tenhle příběh asi díval můj oblíbený detektiv Colombo. Mám takové tušení, že by nejdřív asi pár policistům a vyšetřovatelům dal možná pár facek. Jak by to ale dopadlo se státními zástupci a dalšími, si už raději ani nechci představovat. Ale znovu říkám, já nevím, kde je pravda, ale zmatku, podezřelých věcí, nesrovnalostí a podivných událostí v tomhle případu je hromada. Na druhou stranu je mé přesvědčení právníka, že spravedlnost neexistuje. Ta spravedlnost je zosobněna, u nás institucionalizována rozhodnutím soudu, pravomocným rozhodnutím soudu. A to tady je. A Petr Kramný podle soudu je vinný. A to je jisté. Petr Kramný sedí za vraždu své ženy a dcery. Tedy za věc, kterou žádný normální člověk nepochopí. A vlastně ani nechce chápat. A víte, co mi na tom přijde vlastně nejvíc zvrácené? Ona touha po mediální slávě, kterou si tenhle muž užíval. A to mi na něm vadilo. A možná bude následující přirovnání kulhat, ale já měl opravdu jeden moment pocit, že podobně jako Jiří Kájínek, i Petr Kramný celý ten mediální humbuk chápe jako nějakou prazvláštní verzi superstar. Přiznávám, že čistě mediálně je pravda, že tento muž se stal prvním odsouzeným, který je zároveň mediální celebritou. Věc, které do té doby byla v Česku neznámá. Na vraha, který poskytuje rozhovory do televize, pozuje pro módní magazín, jsme tak nějak tady nebyli zařízeni. Ale já mu nechci ubližovat. Já říkám, že spravedlnost je vždy zosobněna rozhodnutím soudu. A to tady je. Ale časy se evidentně prostě mění a očividně i s nimi i naše morálka. A tak není divu, že kauza Kramný plnila a plní dlouhou dobu média. A novináři se předháněli, kdože bude mít srdcervnější výpověď nebo novou skutečnost a zaručený důkaz, že to udělal nebo neudělal. Já se přiznávám, že jsem tomu nikdy moc velkou pozornost nevěnoval, ale v poslední době mě zaujalo, jak velkou vervou se do tohoto případu vrhl spolek Šalamoun. A to je důvěryhodný spolek, který nedělá věci, ke kterým nemá důkazy. O tom jsem přesvědčen. A angažuje se v případech, kdy je podezření na chybné vyšetřování nebo rozhodování soudní moci a většinou, já nechci říct, že mají pravdu, ale většinou na tom něco je a nepouští se do blbostí. O tom jsem přesvědčen. A to mě znejistilo. A tak jsem si řekl, pojďme udělat jedny liveky na tohle téma. A mezi námi už tedy vítám dnešní hosty. Václava Peričeviče, druhého místopředsedu spolku Šalamoun. Dobrý večer. Dobrý večer. Spolku, který jsem citoval. Miroslava Špadrnu, prvního místopředsedu spolku Šalamoun. Dobrý večer. A Johna Boka, legendárního disidenta, aktivistu, zakladatele spolku Šalamoun, člověka, kterého si vážím, který je možná tím pro mě jazyčkem na váhách, proč jsem začal pochybovat, a současného předsedu spolku Šalamoun. Dobrý večer, pane Boku. Dobrý večer. Bývalého místopředsedu Nejvyššího soudu, nyní advokáta, doktora Pavla Kučeru. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Radka Matlacha, znalce v oboru soudního lékařství. Dobrý večer. Dobrý večer. A Jana Kopala, novináře. Tak. Dobrý večer. Pánové, úvod jste slyšeli. Misky vah, vinen,
podle rozhodnutí soudu a rozhodnutí soudu se musí respektovat. A pak celá řada věcí, které jste vy otevřeli, dali jste na svůj web, hovoříte o nich, které tu vinu zpochybňují. A musíme říci, že existují pořád mimořádné opravné prostředky, protože i justiční omyl se může stát. Pane Špadrno, stal se justiční omyl? Jste o tom přesvědčení? Podle mého názoru, respektive podle názoru spolku Šalamoun, se stal nejenom justiční omyl, kde je tedy jaksi míněno, pokud se justice splete, ale podle našeho názoru se stal justiční zločin. Tam těch věcí, které jsou nesprávně a kde byly nejenom pochybnosti, ale kde byla i manipulace s důkazy, tak je mnoho. Celý život se zabývám právem. A v podstatě zjistil jsem, že právo a spravedlnost jsou dva rozdílné pojmy, přičemž to právo je prostředek pro nalezení spravedlnosti, ale toho cíle nikdy nedosáhnete. Můžete se maximálně přiblížit. A pak už závisí jenom na tom, jak se ta justice udělá tu svoji práci. Kdy tedy samozřejmě ten výsledek je předznamenaný tím, jak pracuje policie. A jestliže dojde k tomu, že se některé důkazy přehlíží, buď záměrně, nebo tedy z nedostatku, a pak se tedy vytvoří jakýsi skutkový děj, který neodpovídá tomu, co se skutečně stalo, tak potom samozřejmě je pak vádné to správní posouzení. Pane Boku, já jsem tady zdůrazňoval pořád jednu věc, že rozhodnutí soudu je potřeba respektovat. Moje první zaměstnání bylo na krajském soudu pro Středočeský kraj, a kde jsem byl přidělen tedy k soudci jako soudní čekatel. A on mi říkal, pan doktor, takovou věc. Víš, my tady děláme občanské právní věci, kde je žalobce a žalovaný. To znamená, já nějak rozhodnu a vždycky je jeden naštvaný, vždycky je jeden nespokojený. Tak to prostě chodí. Jinak to být nemůžeš, musí si na to zvyknout. Ale v těch trestních věcech je to také tak. Ten, který je odsouzen, obvykle tvrdí, že buď dostal ten trest příliš přísný, že ty okolnosti toho trestného činu tak spáchány nebyly, tak hrozné nebyly, nebo že to vůbec neudělal. Jste opravdu přesvědčený, že Petr Kramný se stal obětí justičního zločinu a proč? Já bych přednesl naprvé jednu věc, kterou když si řekl Vonka, než zemřel, krátce. Řekl, že tam, kde právo se zvrhne do bezprávy, jsme povinni ho neuposlechnout. To znamená, jestliže orgány činné v trestném řízení, a to znamená ty nejvrcholnější, které vynesou rozsudek, se dopustí toho, že bez důkazů věcných, jenom na domněnkách, vnitřním přesvědčení, a dokonce na manipulaci důkazu, vynosou rozsudek, ano, tak ten rozsudek je právoplatný, ale je nezákonný. A tady právě dochází k té rovině, kdy pořád, jak si trváme na ty formální stránce práva. Jenže ony jsou dvě roviny práva. Jedno je, které je samo o sobě, jako tedy to formální, a pak je přirozené právo. A to já odvozuji, a proto si myslím, že jsme vůbec založili spolek Šalamoun, že u toho práva nesmí chybět logika. K čemu byste případ Kramný z vaší praxe při vedení spolku Šalamoun? A já znovu říkám, že práce spolku Šalamoun si opravdu vážím. A pro mě je významné to vaše tvrzení. K čemu byste to přirovnal? Jakému případu, který aspoň já nebo nejlépe diváci by mohli znát? V řadě. Pana Vladimíra Hučína v nový době, předtím normálně toho rozhodnutí, že pan Vonka je zločinec, a mnoho případů v době totality. Víte, paradoxně v tom, že dneska neustále mluvíme, odkazujeme se na tom, jak ten komunistický režim byl hrůzný, a pro mě byl hrůzný. Zároveň mám obavy, že nedopouštěl se ani po formální stránce toho, že by zneužíval svého postavení. Protože již odsoudil Vaška Havla nebo řadu mých přátel, tak je odsuzoval na formální stránce a ono jim to sedělo. Kdežto dneska vás odsoudí jenom na základě toho, že ten soudce je přesvědčený. Tady byl řetězec nepřímých důkazů, je to tak? No ne, no nepřímých. A ten princip je, ani důkazy někdy. To je a ten u pana Kramnýho, pane soukupe, u pana Kramnýho musím vám opřísáhnout, máme prostudovaný spis, máme materiály z Egypta, máme znalce, největší experty naší zemi, renomovaný odborníky, který všechno, co jsme měli pochybnost, ty naše pochybnosti potvrdili, změnili je ve skutečnost. Mu se vrátíme. Pan Kramný byl odsouzený bez jakýkoliv důkazu. Dám na to svůj život. Pane doktore, vy jste legendární český právník. Jeden z nejvýše postavených soudců, který v naší zemi může být. Místopředseda nejvyššího soudu jste býval. Nyní advokát. Pokud tohle slyšíte, je to vůbec možné?
No, asi když to říkají kolegové, tak to možné je a oni tomu mohlo i věří. Se to stát u a... celé řady. A chci říct, že soud nerozhoduje v jedné instanci. Ty instance byly dvě. No, já bych právě k tomu, jo, jako jestli jste mi označil za legendárního soudce, tak s tím jsem skončil začátkem 90. let. Potom jsem byl místopředsedou nejvyššího soudu a vyšší funkcionáři už moc nesoudí. Takže jestli jsem soudil a odsoudil řádově 30-40 vražd a tenkrát se tomu říkalo 80%, je to pejorativní, říkalo se tomu takzvané domácí zabíječky, tak to byly vraždy mezi partnery, kteří po určitém incidentu začalo to hádkou, strkáním, první fackou, pak jeden z nich, obyčejně to byl muž, vzal do ruky nůž, paličko na maso nebo pouze prsty, partnera uškrtil, v zápěti litoval a z hlediska souzení nebylo nic lehčího, protože v podstatě litoval, plakal, v životě by nic podobného neudělal, taky nemohl, už neměl manželku, že jo, ale jako... Jako to tak to, vypadá, to se další se do toho nepohrne. Jo? Toto se vymyká všemu, protože jestli jsem mluvil o 40 případech, jedinkrát, ale jedinkrát v tom nefigurovalo jejich dítě, který mnohdy bylo u nich v tom bytě, kde se vraždilo, kde se tlouklo paličkou na maso. To dítě někdy to vidělo, někdy to nevidělo. Mělo celoživotní následky. Jo? Třeba ve školce o tom vyprávělo a tak dále. Samo obětí. No a tady jako násilí. Prostě sáhnout prostě na dítě, to je něco naprosto dobře, ale nenormální. Pro mě totiž všechny bestiální zločiny jsou v podstatě naprosto nepředstavitelné. No. To znamená, i tohle teoreticky u člověka, který jak si snad ani nemůže být člověk, by bylo šlo si představit. Ale mě na tom zaráží, já jsem totiž, víte, přesvědčen, že systém justice v zásadě není špatný a že systém opravných prostředků, odvolání a tak dále zabezpečuje alespoň to základní právo v trestním řízení toho obžalovaného. A tady spolek Šalamoun, reprezentovaný pány Bokem, Špadrnou a Peričevičem, říkají ne. Všechny ty soudy to posoudili špatně. Ty důkazy byly nedostatečné nebo nebyly posuzovány vůbec. A ta zákonná podmínka, aby byl každý z těch důkazů posuzován zvlášť a současně všechny ve své souvislosti splněna nebyla. Je to vůbec možné? Je. Já zase tadyhle k tomu skočím. Málo kdo skáče Johnovi do řeči, ale já si to můžu dovolit. Jo, ty jsi starší. On ke mně chodí každý čtvrtek na návštěvu a já jsem o 5 let starší, takže takhle to bereme. Tak hádáme se. Aby jsme to brali do nějaké roviny, je tomu Kramnému strašně uškodilo, jak se choval tady. Jestli záběry veřejné televize si vybírali na pomádovaného frajera v barevném tričku, tak ten byl odsouzený přímo. Navíc. To je ten zločin, o kterém mluví kolegové. Jo? Tam se důkazy hledaly, jestli potom, když přijel do Česka, brečel málo nebo hodně. Jestli napřed telefonoval pojišťovně, potom tedy pozůstalým. Jo? To je zase vyhledávalo. Pravdu. Myslíte si, že tedy ten mediální zájem, to vykreslení, ten mediální obraz toho člověka ublížil mu. Já mám příklad. Potom ještě... Já nejsem zastánce pana prezidenta, ale musím říct, že mě moc krát vadí, když ho média berou ve situaci, kdy nějak je zavřený oči nebo civí. A znovu konstatuju, opravdu není to moje kafe. Ale i u toho prezidenta, přesně pane Soukupe, vy můžete vidět, jak média můžou zkreslovat obraz toho člověka. A to se stalo panu Kramnému absolutně. Tak máte pravdu, že ten mediální obraz byl takové novum u pana Kramného. Bylo to novum. Byl to člověk, který tedy ještě odsouzen nebyl, to znamená, mohl mluvit s médií, média ho pronásledovali, fotografovali, pamatuji si, kdo je tato žena, s kterou šel na nákup. Samozřejmě ta vražda byla odporná a média, ta vražda byla odporná, ať ji spáchal kdokoliv. Ale ona to nebyla vražda, to je ta hrůza. Ty média samozřejmě vychází vstříc poptávce, která u lidí je.
pokud se vyvolal dojem, že to je největší pravděpodobností vrah, no tak národ ho samozřejmě nenávidí, protože kdo normální by zavraždil svoji ženu a dítě. Ale z pana Kramnýho toho vraha udělali média dopředu, než to soudy řekli. To máte pravdu, než byl obžalovaný. Média, tak novinářka napsala, že vůbec tady, já jsem se vůbec na začátku případem pana Kramnýho nezabýval. No dobře. Já jsem se z médií dozvěděl, že byl otráven. Tak jsem si jenom říkal, kurník, kde on sehnal, obyčejný kluk, údržbář, kde sehnal v Anglii, když neumí anglicky, v Egyptě, když neumí anglicky, kde sehnal jet. Pak se to zvrhlo někam jinam. Egypťani jasně řekli, že umřeli na intoxikaci. To je velký rozdíl. Největší egyptský patolog. Příčinám té smrti, tomu případu se dostaneme. Ano. Mě by zajímalo, pane doktore, jestli ten mediální tlak, ta mediální poptávka, média skutečně vykreslili Petra Kramného jako mimořádně nesympatického člověka s největší pravděpodobností vraha své ženy a svého dítěte. Mohl ovlivnit rozhodování soudce, jestli toto měl být ten hlavní jaksi motiv nesprávného rozhodování soudu nebo špatného rozhodování. Já jsem opatrný na to, abych hned používal jako slova justiční zločin, jo? Ale některé takové signály tady třeba jsou. Jako to, ty záběry z ty jednací síně, jako byly, že ta soudkyně, upozorňuje soudkyně prvního stupně, od prvního setkání s tím Kramným s ním jednala jako s odsouzeným zločincem. Pozor, abych to tady jako uvedl. Odvolací soud, který to potvrdil vlastně, jako se k němu choval seriózně. Pro mě třeba nezapomenutelný zážitek a viděl jsem ho jenom v televizi, Štefan. Že profesor Štefan to jako guru v soudním lékařství, tak. 82-letý člověk, vypotácel se z jednací síně a v 82 letech řekl, to jsem ještě nezažil. Proč to nezažil? Protože prostě podával posudek odborné vyjádření, které se k odsouzení Kramného nehodilo. A to i na mě bývalého soudce hrozně zapůsobilo. Soudci se nechali vnit. No to je zajímavý názor. Panové, budeme pokračovat o tom, co se v Egyptě stalo a jestli to bylo správně vyhodnoceno hned po první reklamní přestávce. Sledujete pořád Jaromír Soukup Live. Dnes hovoříme o případu Petra Kramného a tragédii, která se stala v Egyptě. Do studia přijali pozvání lidé, kteří možná pochybují o vině Petra Kramného. Každopádně se důkazy a tím sporem, procesem hluboce zabývají. Představitelé spolku Šalamoun, John Bock, jeho předseda, Miroslav Špadrna, první místopředseda a Václav Perčevič, druhý místopředseda, pan doktor Pavel Kučera, advokát a bývalý místopředseda nejvyššího soudu, Radek Matlach, soudní znalec případu a Jan Kopal, novinář. No, já beru tuto část, z mé perspektivy tu pravou část, jako takovou nezávislou, tedy chladnější, která nemusí být tak úplně přesvědčena o vině či nevině, protože je reprezentována pro mě právníkem a soudním znalcem a novinářem. To jsou tři profesy, které jaksi nemají podléhat nějakým zvláštním emocím. A tou levou částí spolku Šalamoun, která je přesvědčena o nevině Petra Kramného. Pane Matlachu, vy jste byl soudním znalcem v tom případu. Hovořili jsme tady o tom, že ten mediální tlak z největší pravděpodobností byl takový, že soud možná nesprávně hodnotil důkazy, anebo se možná obával rozhodnout tak, jak by měl rozhodnout v jiných případech. No, každopádně tohle jsme rozdiskutovali. A mě by teď zajímalo popis toho, co se v tom Egyptě stalo. Z vašeho pohledu, vy jste totiž soudní znalec a jste za vypracování znaleckého posudku trestně stíhán. A já ve všech takových případech jsem velmi ostražitý, zvláště pokud tam nelítají velké peníze. Proč by měl být stíhán soudní znalec? Tak, teď jsem na vás nakladl několik otázek, slovo je vaše. Nevím, jestli to stihnu v tom správném pořadí zodpovědět. Je třeba říct na začátek jednu věc, že já jsem se k tomu případu dostal vlastně až v průběhu. Já jsem ho nesledoval od začátku a podobně, jako tady říkal pan Bock, v první chvíli mě to vůbec nezajímalo. Na jednu stranu jsem vlastně tím pádem byl jeden z takových ideálních znalců, protože jsem nebyl zatížen žádnými dopředu nějakými myšlenkami nebo nějakými předsudky. A prostudoval jsem si spis, dospěl jsem ještě s kolegou, se kterým jsme zpracovali posudek, k názoru, že je potřeba si prohlédnout veškerý materiál. Tam začal být problém, protože dle mého názoru poněkud nestandardně nám bylo nařízeno nejenom to, kdy a jakým způsobem si ho lze prohlédnout,
ale nebyl nám oproti zvyklostem propůjčen k volné dispozici. A tam si myslím, že byl první problém vlastně s porušením zákona o znalcích a tlumočnících. Já mám právo jako znalec využít libovolné způsobilé zařízení. Ale ta libovůle je moje. Takže když mi někdo nadiktuje, že ten znalecký posudek nebo že ten úkon musím vykonávat někde, tak to právo mi bylo upřeno. Nicméně jsme říkali, dobře, jde o to prohlédnout si mikroskopické preparáty. Dojeli jsme do Ostravy na Ústav soudního lékařství, byla nám vyčleněna pracovna, prohlédli jsme si preparáty a potřebovali jsme další vyšetření. A tam bych viděl takový druhý, z mého pohledu největší kámen úrazu, protože jsme jednoznačně označili a v diskuzi tam s jedním kolegou jsme si vyjasňovali, které preparáty bychom potřebovali nabarvit znovu. A chtěli jsme ty vzorky, aby nám byly nějakým způsobem zajištěny. Hovoříme o vzorcích stěl, obou. Můžu skočit do řeči, jenom to se tady nebylo řečeno, že jo, to se tady taky moc nezdůrazňovalo, že vlastně to nebyla první pitva, která byla provedena. První pitva byla v Egyptě a sem se dostali pitvaná těla, která už byla neúplná. Některé orgány chyběly a z toho, co bylo k dispozici, my jsme chtěli zajistit další vzorky a k tomu již nikdy nedošlo. Nebylo nám umožněno další vzorky zpracovat, další vzorky. A myslíte, že to byl úmysl tedy? Jednoznačně. No já se osobně domnívám, že ano, protože z toho spisu jednoznačně vyplývá, že na naši žádost, nebo že naši žádost soudkyně diskutovala s vedoucím ústavu soudního lékařství v Ostravě. Nebyl příslušný. A ten jí řekl, že to nedoporučuje, protože ty vzorky nejsou nevyčerpatelné, že jsou omezené. A tím pádem nám to bylo zamítnuto. No ještě v srpnu, já jsem se díval jaksi na veřejné zdroje, na rozdíl od vás nemám přístup do toho spisu, ale ještě 26. srpna 2013 soudní znalec Marek Dokoupil, který prováděl pitvu, je to tak? Ano. Tak řekl v pohovoru s policií České republiky toto. Během pitvy nebyla zjištěna žádná poranění, která by vedla ke zjištění příčiny smrti. Ano. Vše nasvědčovalo tomu, že se ostře sledovaný případ tedy rozplyne do ztracena. Protože ten znalec, který prováděl pitvu, toto řekl. Repitu, ano, první pitva, jak řekl pan doktor Kučera, se stala v Egyptě. Mě by zajímalo, pokud konstatoval, že nebyla zjištěna žádná poranění, která by vedla ke zjištění příčiny smrti, tak potom zjištěna byla. Popošte to mě i divákům, co jste tedy zjistili, pokud to není tajemství, já nevím. Není to tajemství, ale tam bych rád podotkl, že tam došlo opravdu k nějakému mentálnímu veletoči, protože v první fázi, tak jak jste řekl, nebyla zjištěna žádná poranění. Dlouze se uvažovalo o otravě, která ovšem vyplývala i z toho nálezu z Egypta. Egyptský závěr je, že oni zemřeli na kombinaci infekce s dehydratací. Tak. Vlastně na, když to řeknu laicky, otravu těmi bakteriemi, respektive jejich jedy. To by potvrzoval tento závěr, že vlastně nejsou zjištěna žádná poranění. Petr Kramný byl odsouzen za to, že údajně tedy měl je zabít poměrně sofistikovaným způsobem elektrickým proudem. Přesně tak. Těch soudních znaleckých posudků tedy bylo, pokud jsem dobře dohledal ve veřejných zdrojích, bylo 15 nebo nějak tak. Ano. A 5 z nich tedy se klonilo k tomu, že jaksi byli zabiti elektrickým proudem a 10 vyjádřilo pochybnost. Ano. Abych vás ještě upřesnil, ty znalecké posudky, o kterých hovoříte, nebyly všechny z oboru lékařství. Jo. Takže když budeme hovořit jenom o tom, co je můj obor, tedy o lékařství, tak tam ten počet nebyl 15, ale vlastně ta... Vy vyjadřujete pochybnost o tom úmrtí způsobené elektrickým proudem. My jsme s kolegou našli nález, který dovoloval vysvětlit příčinu smrti úplně jiným způsobem, a to v souladu. A proč jste teda byl obviněn jaksi z křivé přísahy a poskytnutí nepravdivého svědectví nebo znaleckého posudku? Já vstoupím, to byste se musel zeptat paní soudky. Ne, já tomu nerozumím. Tak pokud je znalec, já tomu nerozumím. Čistě takhle, pokud jsem znalec a jsem soudem tedy přizván k tomu, abych vyjádřil svůj znalecký posudek, nebo svůj znalecký názor. No tak soudem jsem byl jmenován, předpokládám, znalcem proto, tedy krajským soudem, že té věci rozumím. Pak řeknete svůj názor a on se tedy soudu nelíbil a se za něj stíhá. Mně to přijde trochu nepochopitelné. Já mám totiž problém s tím, že by znalec měl být
trestně stíhán, pokud tam není tedy důkaz od poslech nebo důkaz o tom, že obžalovaný předává peníze, ano, nebo něco podobného. A nic takového se u vás nestalo, ne. Tak já tomu prostě nerozumím. Tak mi to zkuste vysvětlit, proč? No. Odpovídáme, musíte se zeptat paní soudkyně, protože prostě to nemá logiku. Nebo pokud by normálně... Dával vám někdo peníze? Je takovýhle nějaký... No důkaz? Ano, byly zaplaceny jako za... No dobře, na faktura za znalecký úkon, to chápu, ano, ale jako úplatek. No, za to, abyste... Jak si no nedával, nebyl důvod. Ale tady se to dostalo do velmi jednoduché rovnice, říká to John. Tady se to dostalo do rovnice, hodí se, nehodí je pravdivý. Se. Nehodí se, je nepravdivý. Za to bude stíhán. S prominutím... Jak bylo ve Švejkovi. Pánové, jako pověste ho, k obědu jsou ledvinky, no, ty nesmí vychladnout. Já bych ještě no, vypadá jako lůb, pověste ho. Kdyby ten 80-letý profesor Štefan neumřel, tak by taky měl taky stíhání, protože měl posudek, který se nehodil do toho scénáře. Já bych chtěl jenom metem hlejdeta, ten je důležitý. Víte, je důležité, jak uvažují ty lidi, ty soudci nebo státní zástupci, ta mentalita. A jestli ta paní soudkyně, bývalá komunistická prokurátorka, členka komunistické strany, no, můžete to zlehčovat. Naše 24 let, 26? 25. 25 let zkušenosti spolku Šalamou, který opravdu nastavil stovky soudních líčení a měl řadu úspěchů v podávání žádosti o milost. A dostali je naše klienti, protože jsme zvrátili ty argumenty, které vedly ty lidi k odsouzení, tak vám můžu říct, že velmi často lidé, kteří mají tuto minulost, tuto aktivitu, když byla komunistická prokurátorka, uvažují způsobem, který s demokratickým právním systémem no dobře, ale nic tak máte výhrady k jedné soudkyni. Já ji samozřejmě neznám, to znamená, nemohu to komentovat. Ale pak jsou další instance soudní. A tomu se říká obrana hradu. To je řízení chyb. Myslíte si, že odvolací soudy prostě nechtěli shodit práci? Většinou. To se tak běžně stává, protože dobře, samozřejmě ale postupem času vyšlo najevo, k jakým zásadním dalším pochybením v celé té věci došlo. To znamená, že jeden z těch stěžejních pilířů těch odsuzujících rozsudků jsou odposlechli právě Petra Kramního, který tady pořídila policie České republiky, kde v podstatě ty rozsudky jsou v tom, na tom postaveny jako ten nepřímý řetězec, který jsou dneska, se zjistilo, že to jsou čistokrevní padělky, že ten policista, aby teda dostal tu dárkovou tašku a ten diplom, tak se neštítil toho, že sfalšoval, padělal ty takzvané přepisy. Jsou tam jaksi falšované... No, tam evidentně. Jsou vymyšlený věci, co někde... Máte zvukový záznam a máte... A ty odvolací soudy tohle neviděli? Ne, ignorovali. Oni vám neposlechli. Protože oni nikdy neslyšeli ten skutečný zvukový záznam. Jestli oni jenom se opírali o písemný záznam toho policisty. Takže pan policista byl tvůrce, on vlastně byl vytvořil literální dílo. A proč? No to protože, se musím zase zeptat protože jeho. Protože byl... Tři věty, prosím. Protože, jo, ne, já se ptám proč. Protože byl žádosti v toho, aby dával interview televizi nebo časopisům, protože chtěl být hvězdou, protože chtěl být povýšen. Proč? To, mě to byly peníze, nebo to proč? Musíte se zeptat, že to bude kombinace. Ale hlavně amorálnost, protože prostě ty lidi se chcejí chráněný. Tam dochází k tomu, čemu se jasně říká zneužití pravomoci úřední osoby. To je ta největší. A kdyby fungoval systém, a to je další naše činnost, kterou děláme, kdyby fungoval systém, že policisté nebo jakýkoliv orgán činné v trestném řízení, soudce nebo státní zástupce, na které podáváme kárné návrhy, byli systémem normálně kárným postihovány, tak oni by se odnaučili se chovat nemravně a samolibě. Chápu. O stavu justice, pokud já se mluvím, že zvyšu hlas. Chápu. Ne, to je v pořádku. Tohle je Jan Soukup Live. To je naprosto svobodná diskuze. Každý tady má právo říct, co chce, způsobem, jaký mu vyhovuje a jenom na divácích, aby to zhodnotil. No, já mám na vás dotaz. Vy jste přesvědčení, no dobře, tak si ji pamatujte, ale já vám k tomu řeknu otázku. Vy jste přesvědčení o tom, a jak pan znalec, pan Matlach naznačil, že ti zavraždění, paní Kramná... Já bych Kramná odmítal, že jsou zavraždění, proto víte, jsou usmrcení. Zemřeli. Usnesení, oni byli umřeli. Oni jsou tedy rozhodnutím soudu, ale máte pravdu, egyptský. Zemřeli. Nebyli usmrceni elektrickým proudem. Tak mi vysvětlete, jak tedy zemřeli. Podle vašeho soudu. Já se samozřejmě budu ptát potom té nestranné části. Ne, napřed... A na pana Kopala jsme ještě zapomněli, ale ano, ten dostane slovo hned. Napřed odpoví Míra, který by to nezapomněl. Takže Otázka, jak zemřeli, je spíše otázka na znalce. Rozhodně tady z toho vyplývá, že nezemřeli tím blíže nezjištěným způsobem, tím elektrickým proudem. A k tomu, co jste říkal před chvílí, bych měl dvě připomínky. Základním problémem české justice, a to je prostě problém letitý, je ten,
A vzniká to už na policii při vyšetřování, při zahájení trestního stíhání je to, že normální by bylo, kdyby tedy policie začala provádět důkazy a na základě nich si udělala nějakou skutkovou verzi, co se stalo. A ne obráceně, že si napřed policie udělá nějakou předběžnou verzi a tomu přizpůsobí dokazování. To je první chyba. Druhá chyba je pak samozřejmě systémová. A podobný argument říkám partnerce, když se hádáme, že ona ví, že jsem lump a celá ta debata je úplně zbytečná, protože je druhá chyba, mě předem odsoudila, ale to známe s manželkami a partnerkami asi všichni, ano. Že to není. A druhá chyba je tady v tom systému opravných prostředků, který byste zmínil. Máme tady nalezací soud, máme tady odvolací soud, máme tady řízení odvolání u nejvyššího soudu a máme tady řízení ústavního soudu. Ale čím výš jdete s těmi opravnými prostředky, tak tím méně se vlastně takzvaně soudí. To by vám řekl tady bývalý pan místopředseda nejvyššího soudu. Veškeré těžiště soudního řízení se odehrává před nalezacím soudem. Ano, to chápu, ale ty opravné instance už jenom listují spisem. A tak říkáte, že se tím prostě nezabývali. No dobře. Nezabývají se pečlivě. A ten důvod, proč tedy zemřeli, z vašeho pohledu? Já vím, že jste to od sebe odkopl, že se tím má zabývat soudní znalec, ale vy jste ten no, spis pro nás viděli. Pro nás je podstatné. Je to tak, že byli tedy otráveni, ať už tedy. Pro nás je nebyli podstatné. Ani otráveni podle nás. To, že nezemřeli chtěli tak, jak údajně měli. Vrátíme se do Egypta. Jako první, koho to zajímalo, jako jsou ty egyptské orgány, ano. Bezpečnostní orgány a oni se věnovali všemu od lékařské pitvy, že jo, přes tohle zjišťování kdy, kde a proč a protože nic nezjistili toho Kramného jako svobodného člověka poslali na normální linku. On sem nepřiletěl v poutech s eskortou. On sem přijel proto, že v Egyptě se nezjistilo, že by on byl tím vrahem. Může být tedy určité podceňování práce egyptských lékařů, soudního systému, brutálně. Policejního vyšetřování. Je to arogance. Jenom tím, že jaksi my jsme to tam neumí, my jsme lepší. To jsou Egypťani. Dobře, ale Egypt je 100-milionová země. Já, podstatně bohatší než Česká republika. Já nemávám rukou jako John, ale to byli lékaři, kteří měli vzdělání v Anglii. To byli anglicky vzdělaní jako lékaři. Jo, a oni prostě možnosti finanční Egypta jsou samozřejmě větší než České republiky. Je to prostě objektivně bohatší země. Tím nechci říci bohatství jednotlivých domácností ne, nebo lidí, bída, ale je to prostě mocný stát. Je tam samozřejmě bída. Je to mocný stát. To si nebudeme nalhávat, že není. Předpokládám, že lékařství, soudní lékařství, je tam na úrovni které jak si postaní Egypta v srovnatelné. Minimálně srovnatelné. Nezapomeňte, že tam byly Anglie po staletí. No, samozřejmě to byla. Ta kultura je tam pořád. Ale především, jako kdyby oni při sebe menším podezření, tak si ho tam nechaj a s prominutím si ho pověsej. Egypťani nemluví, to řekl pan znalec, oni mluví o de facto intoxikaci, oni nemluví o otravě, jako myslíte, jedem. Druhou věcí je, že když si prohlídnete jejich zápisy z vyšetřování, tam jsou zápisy, že byly zvratky na posteli, na koberci, v odpadkovým koši. Prohlásili, že bylo dehydrované těla, tady to spochybnili. Po elektrickém proudu, pane Soukupe, nemáte dehydraci. No ne, tak takových případů i v poslední době bylo medializováno několik. Byl tam manželský pár z Anglie, který zemřel za podobných okolností velmi překvapivě a tak dále. A stále se tam opakovaly tedy ty infekce, což by možná naznačovalo, že na té vaší verzi něco bude. Pane Kopale, vy jste ještě nemluvil jako novináře, jak to na vás celé působí? Tak já teda na rozdíl od pádů jsem nestal. A znáte mě, já nemám moc rád konspirační teorie, znáte mě, ale tohle přeci jenom, no, já řeknu, jak to působí na mě. Já jsem chtěl říct hlavně, že na rozdíl od pádů jsem netrávil čas studováním soudních spisů, takže neznám ty detaily, ale to je důležité studovat. Pro mě, jakoby já to řadím na takové mediální linky, Kramný, Nečesaný, Kajínek, takové ty tři podobné kauzy, kde média vynášejí soudy, buď v jeden prospěch nebo v druhý, jednu chvíli glorifikují, chvíli zatracují, jak se zrovna někdo vyspí a jakoby nějakým způsobem to může zvrhnout i k tomu mediálnímu lynči, což známe třeba z jiných jakoby konstelací politických, třeba z Bátoriády. Nebo Nečesaný. A samozřejmě, pokud jde o tu roli soudů, tak souhlasím s panem Bokem, že jako české soudy to je kategorie sama pro sebe.
pan Box s panem Bachalovským sepsali velice poučnou knihu, která se jmenuje Sametová špína, kterou jsem shodou okolností nedávno četl. Jen mi tam teda trošku z mého pohledu chybí pojmenování. Já bych se chtěl držet, pane Kopale, já bych se chtěl držet případu Kramný. Teď nehodnoťme tu justici. Já vím, že ta politizace je vždycky lákavá, ale tady jsme tady máme kriminální čin, za který byl odsouzen pan Kramný. Otázka, jestli se tedy stal tak nějaký kriminální čin, jestli to úmrtí Moniky Kramné a jejich dcery bylo kriminálním činem. Tak nebo v prvé řadě média by měly ctít presumpci neviny. Přesně tak. Právo na řádný proces. Já to nikdy nedělají. Média, televize jsou placeny od sledovanosti a noviny jsou placeny od zájmu. Já vím, novináři, nájemní lháři, ale jestli já se můžu, se vydat nám se do toho a i vašimi ústy se do toho vloudil Kajínek. Kdy koho začal Kajínek zajímat? Až když utek z Mírova, do té doby o tom nikdo nic nevěděl. Jo? A najednou se všichni vzepjali, podali tam Janoši stížnost pro porušení zákona, mohl to udělat, nemohl to udělat. V době, když on několik let už seděl jako doživotní trest, tím na sebe člověk upozornil, jo? Na rozdíl od Kramného, je Kajínek nesmírně obratnej a tohle využil ve svůj prospěch. Prokázal až po svém propuštění z vězení, ale jak je ten Kramný člověk? On byl dělník, vysokoškolské vzdělání nebo údržbář. Ani elektrice nerozuměl. Pokud jsem dobře rozuměl, tady člověk, který z médií zkušenost velkou nemá. Prostě žádnou. Vzdělání, myslím, učiliště a tak dále. Nikdy neměl problémy ani s řidičským průkazem nebo špatným zacházením, nebyl. Jaký je člověk? Introvert? Je velký introvert. Velký. Samotář, introvert. Proč byl tak nesympatický? Víte, kdybyste... Proč volal do té pojišťovny? No, to je jinak. On tam volal a musel. A když si poslechnete záznam... My jsme zveřejnili ten záznam. A můžete se ho poslechnout na internetu, protože my ho máme na našich webových stránkách. Zjistíte zaprvé, že to není tak suverénní, jak je to u soudu konstatováno. Míro, tedy Václav, řekněte to. Tam především třeba v tom rozsudku je uvedena věta, kterou v tom záznamu samozřejmě jednoduše zpochybníte, že on volal do té pojišťovny s připraveným číslem smlouvy. Když si ten záznam pustíte, zjistíte, že jediný, kdo tam byl teda chladnokrevný a připravený, byla ta operátorka, která byla skutečně připravená a skutečně mu řekla, kde on to číslo té smlouvy najde. On ho vůbec připravený neměl. To je prostě jednoznačně fabulace, která se dá velmi jednoduše ověřit tím, že si každý ten záznam, který máme na webových stránkách, může pustit. A těch fabulací jsou tam desítky. To je jedna chyba vedle druhý. Výmyslu. Takže byly sfalšovány důkazy, které vedly odsouzení a motiv. No to... Já jsme si tady řekli ty média, ale přesto. Tak, dobře, víte co, že by všichni v tom řetězci, vyšetřovatel, státní zástupce, soudce a tak dále, měli stejný motiv, aby důkazy falšovali, nebo přehlíželi jejich falšování. My se zabýváme samoskutečností a jak fungovaly justice. Dopátrat se toho, proč to takhle bylo a proč on se stal takovým centrem zájmu toho, aby tedy normálně se z toho stala taková kauza, jako se stala, mohlo být určitě i ten prvo starty novinářky, kdy ona popsala, jak on otrávil je v tom Egyptě. Ten elektrický proud přišel o mnoho později a přišel dokonce tak, že i ten zápis z toho vyšetření, to znamená, když ten patolog toho dělal, přišlo o kolik měsíců později? O půl roku. O půl roku, to musí být hned. Jestli to vám řekne tady pan... Jestli k tomu můžu takový dodatek, tam je velice zajímavé, že vlastně ten prvotní závěr zní: my jsme nic nenašli, otravu jsme vyloučili a protože zemřelo více lidí, tak to musí být elektrický. Tak. A dokonce je tam jako je konstatováno v žalobě, že on původně chtěl spáchat skupinovou sebevraždu. Nic takového neexistuje, když zabijete svý dítě, není to skupinová sebevražda. Byla by to skupinová sebevražda manželky a manžela a vražda dítěte. Celý to je bullshit. Tam se k tomu dokonce vyjadřoval ten egyptský patolog, což je velmi zajímavý, protože byl velmi odvážný. Ano. Protože jakmile česká strana přišla s tím, že Monika a Klára zemřeli po zásahu elektrickým proudem, tak si egyptská strana vyžádala tu pitevní zprávu a on konstatuje, že pokud česká strana tvrdí, že to bylo po zásahu elektrickým proudem, tak je to tvrzení, pro který neexistuje naprosto žádný důkaz, protože ty markanty, které na těch tělech tady ta česká strana po půl roce jakoby našla, tak v té době té pitvy na tom těle nejsou. Pane doktore, a nebyly. Tady naznačují zástupci spolku Šalamoun, že českým soudem byly prostě smeteny závěry egyptských znalců.
Myslíte si, že by bylo možné si představit, že podobně budou českým soudem tedy smeteny třeba závěry německých znalců? A pokud ne, existuje opravdu takový rozdíl v úrovni vzdělání a práce egyptského a německého znalce? Ne, ne, to už bych jako spekuloval. Tam já jít nechci. Já chci jít k odpověď na tu vaši otázku, jaký byl Kramný. Jako já odpovím jedním slovem, bezúhonný. Bezúhonný člověk do svých 40 let, první zločin, kterého se v životě dopustí, že zavraždí svoji manželku a dceru, za kterou bude po pokoji běhat s nějakýma drátema, aby je přiložil k tělu a usmrtil dceru. Panové, co pak je to normální? Budeme pokračovat hned po poslední reklamní stávce. Sledujete pořad Jaromír Soukup live, ve kterém dnes hovoříme o osudu Petra Kramného a vraždy jeho ženy, úmrtí jeho ženy. A to je ten jaksi předmět toho, o čem tady hovoříme. Jestli to vražda byla nebo nebyla. Ten velký otazník. A k této diskuzi přijali dnes pozvání zástupci spolku Šalamoun, jeho předseda John Bock, Miroslav Špadrna, první místopředseda, a Václav Peričevič, druhý místopředseda. Pan doktor Kučera, bývalý místopředseda Nejvyššího soudu a nyní advokát, Radek Matlach, soudní znalec v tomhletom případě, a Jan Kopal, novinář. Tak, my jsme tady před reklamní přestávkou hovořili o pochybnostech, o příčině úmrtí Moniky a Klárky Kramných. Vy jste řekl, že vylučujete úmrtí elektrickým proudem. Takhle jsem to neformuloval. Já jsem řekl, že ten původní posudek zněl, to znamená těch lékařů, co prováděli pitvu v Ostravě, že vlastně nemohou najít příčinu smrti. Ano, to jsem citoval. Já jsem si našel ten citát, to jsem citoval. Proč nic nenašli, tak úraz elektrickým proudem. My jsme s kolegou... To byl tedy ten soudní znalec Dokoupil. Ano. Mm-hmm. A my jsme s kolegou zhlédli materiál biologický, takzvané bločky a sklíčka, histologické preparáty, a dospěli jsme k názoru, že by se mohlo jednat i o něco jiného. I o něco jiného. A naznačil jste tedy otravu. No, otravu. Tam já neříkám jako trestný čin, ale prostě... Působení bakterií, respektive bakteriálního toxinu. Což je jed, který vyrábí bakterie. A že to mohlo být v souvislosti s buď to s požitím nějaké zkažené stravy, anebo v důsledek infekce toho těla vlastního, tak, po nákaze. Jestli můžu já, tady bylo pochybnosti. Zase k úcti paní předsedkyně Gilové i odvolacímu soudu, oni pochybnosti neměli. Mm-hmm. Jo? Tam nebylo, že v pochybnostech ve prospěch. Oni s přesvědčením, že to bylo elektrickým proudem, Kramný za to byl odsouzen, proto dneska pravomocně sedí 28 let. Ale proto tady ta mravenčí práce spolku Šalamoun, že začal hledat nové důkazy, a potvrzení to, co říkal pan které by potvrdili toto a vyloučili, ano, že to bylo tak, jak bylo řečeno v rozsudcích, že to bylo elektrickým proudem. Hmm. Proto je tam ten návrh na obnovu řízení. Že soud nebo... u soudu padaly jaksi argumenty, že není vyloučen elektrický proud, a pak to byl určitě elektrický proud. No, tak dospěli... toto u soudu, kdy se to zlomilo z toho není vyloučen elektrický proud v určitě elektrický proud? Tam to bylo spíš tak, že původně to bylo nic jiného jsme nenašli, tak to musí být elektrický proud, protože to je více lidí. Mm-hmm. My jsme říkám u soudu, protože tohle všechno bylo ve znaleckých posudcích, ale ty jsou přednášeny u soudu. Ty jsou přednášeny u soudu a tam jsou platné, proto říkám u soudu, před soudem. My jsme potom přednesli náš znalecký posudek, ve kterém jsme spochybnili úraz elektrickým proudem, a především v tom místě, které bylo označeno jako vstup, jsme nenašli žádnou známku, že by k tomu došlo zaživa. My jsme říkali, pokud tam byl průchod elektrickým proudem, takhle ne zaživa, protože to nemá ty známky. A v ten moment, jako doplnění těch původních znalců, z toho my jsme nic jiného než našli, tak nám nezbývá než elektrický proud, se stalo. To je učebnicový příklad, to je jednoznačné, tady není o čem diskutovat, to je jasně elektrický proud. A motiv byl vít tedy té společenské poptávce, tak to vidíte. Já nevím, já si spíš myslím, že motivem jejich, a to je moje domněnka, bylo prostě nepřipustit, že by někde snad mohli udělat chybu. Chybu. Přesně tak. To je prostě neochota přiznat svoji vlastní lidskou omylnost. Já jenom větu, jako to je, jako motiv je
smrt dvou osob nemůže zůstat nepotrestána. A to, že se to stalo vis major, to znamená svým způsobem, přirozeným způsobem intoxikace, najednou prostě nebylo možné. A bylo ignorováno, že egyptské orgány, počínaje patologem a konče prokurátorem, konstatovali, že nebylo shledaný úmysl zabití. Tady je zajímavé celá řada úmrtí zahraničních turistů v posledním půlroce. Nikdo není trestně stíhán. S tím, že ten výsledek je velmi podobný, záhadná úmrtí. Velmi podobný, velmi podobný. No, a nikdo tady trestně stíhán není. To možná svědčí ve váš, tedy ne ve váš prospěch, prospěch Petra Kramného a možná tak trochu dosvědčuje váš názor, nebo je to argument pro váš názor. Je to realistické, aby jaksi byli tedy zavražděni tím elektrickým proudem obě dvě v Egyptě? Tam je ještě důležitá, hotelu, no, hotelu, důležitá věc. Kde je tedy zásuvka na 220, ano. Já nevím, jestli v Evropě mají 110 nebo 220 voltů. No, nejen to, ne, 220 voltů, ne, nevím, já jsem v Egyptě byl jenom jednou před 15 lety. Tam je ještě důležitá věc. Podle novodobých technologií máte i na nuláku takový speciální jistič, který pokrývá všechny nuláky. Takže každá fáze má jistič klasický na přepětí a pak máte nulový. A jak to podklesne pod nějaký 0 promile ampér, tak to prostě vyhodí taky. To znamená, že dneska budete ve vaně a budou tyhle ty jistič a tyhle ty zařízení mají takový jističe, což tam mělo být padnout u soudu a to bohužel ten odborník to neřekl, tak vám hodím normálně do vany fén a nezabíjí vás to. Protože to okamžitě, ne, že to udělá jenom fáze. No ne, právě. Ten hotel byl poměrně nový, proto se ptám, protože je to v hotelovém pokoji, bez speciálního zařízení, neměl který dráty, předpokládám, víte, a tak dále. A je tam celá řada těch jaksi ochranných bariér, aby se tam nestal požár a tak dále. To znamená, jednoduše vypadávají pojistky. Ano. Hotelu se nám to stalo asi úplně každému. Ano. Je to realistické, aby se to tam tedy stala vražda? No, podle logického rozumu, a když dokonce i vypovídal jeden z největších znalců v této zemi, který už je neboštík, je konstatováno jednoducho, že to je nepravděpodobné. A já bych vám mohl říct dva případy. Ne, tam je důležitý zmínit ten znalecký posudek, který tam byl. Často se to stává, vražda elektrickým proudem. V podstatě se to nestává u nás. Tam se vás jako zástupců spolku Šalamoun. Jednou, ale velmi komplikované. V podstatě dneska se elektrickým proudem nevraždí, protože to je velmi nespolehlivý způsob vraždy. My jsme historicky ve veřejných zdrojích našli dva případy, kdy ten jeden je velmi podobný právě vraždě Petra Kramného, a to takový, že manžel se přiložil jeden vodič na krk a druhý na nohu. Došlo k tomu, co předpokládali dneska všichni ty znalci, to znamená k obrovské kinetické reakci toho těla. Ta manželka vyslovně vyskočila, vytrhla tomu manželovi dráty ze zásuvky, dala mu pár facek a on dostal 8 let za pokus o vraždu a ona spokojeně žije dodnes. Prokousal si jazyk. Ten druhý případ, ten byl zase samozřejmě úplně jiný. Morbidní. A to ten manžel omámil tu manželku barbituráty, připojili na nohy dva vodiče od kamen a celou nocí pouštěl 380 do nohou. Ona na to zemřela? Ráno, ona samozřejmě zemřela. Dali ponožky. Dala... Volí nasadil ponožky, aby zamaskoval ty rozsáhlý proudový stopy. Přijel doktor a ten sundal ponožky a bylo takzvaně popřípel. Takže u nás se elektrickým proudem v podstatě vůbec nevraždí. Jo. Takže to je... Je to skoro nemožný. Já jsem na svůj život, protože jsem dělal elektriku, dostal, pane Soukupe, nejmí takových 100krát ráno elektrickým proudem. Já bych se dokonce soudu nabít, aby mě paní soudkyně přiložila na krk a na tělo někam drát. Nám se snaží ve čtvrtek odpoledne. To tam je třeba důležitý, že tam, znalecký posudek zpracovával znalec. Ne, tam znalecký posudek zpracovával znalec, který třeba v tom Egyptě nikdy nebyl. Ale virtuálně Ostrava jestli... Praha udělal znalecký posudek, aniž by nikdy byl na tom místě činu. Aniž by viděl jističe. Aniž by viděl rozvody, jističe. Nikdy na tom místě nebyl. No právě, tu technickou tohle... proveditelnost ne, on, té věci. Ne, tohle zrovna, to jak jste řekl, nový hotel, jak to tam bylo. Ono, když bychom teď vrstvili chyby, ke kterým došlo, no tak se tam rozjela naše policie v době, když už byl Kramný stíhán. Ani se přijezdil. Bez obhájkyně, která by tam s ním jela. Ale za to jela, se znalcem. Znali si tam osoby, který potom ustanovili jako znalce. A protože se do toho pokoje nedostali, tak se dívali do vedlejšího pokoje. Jo? To znamená, to jsou fotky úplně z jiného pokoje. Chyba na chybu a výsledek je 28 let odnětí svobody. Žádný vodiče se nenašli. Žádný vodiče. Dokonce pak bylo tvrzeno, že on měl holicí strojek. Paradoxně ten holicí strojek a ten kabel mu byl poslaný, až tam byl vyšetřován.
Takže celá řada, jak říkám, celá řada tady chyb. Opravdu my jsme tady mohli zůstat hodiny a hodiny. No dobře, ale... A zůstával by vám rozum stát. Tak teď jsme popsali tedy všechny ty pochybnosti o příčině úmrtí, o procesní chybách. Zlomek. Ano, ale ty pochybnosti tedy jsou. A teď. Já pořád možná naivně věřím ve spravedlnost. Ve spravedlnost toho, že ten systém... odvolací opravný prostředků, mimořádných opravných prostředků a tak dále, nakonec je spravedlivý. Někdy. No, ale každopádně nic jiného nemáme. Jo, co se teď bude dít? V jakém stavu to je ten případ? Ještě jestli odpověď jsme dostali, jako to vystihuje všechno. Jako od vysokého činitele, který měl v rukou i možný mimořádný opravný prostředek. Nikdo jiný než Kramný to udělat nemohl. Já vám řeknu doslova, kdo to řekl. No. Řekl to bývalý pan minister spravedlnosti, který Robert Pelikán, na kterého jsme se obrátili a poslali jsme mu veškeré rozklady. S argumentem, že žádáme, že by bylo dobré, aby podal stížnost pro porušení zákona. Což je a na to byla odpověď, kterou odpověď jsem byla řekl, nikdo jiný. A řekl to panu Peričeviču, abych rád, kdyby to ocitoval. Bylo to na Vinohradech, na Mírovém náměstí. On nám řekl, že v podstatě pro ně není podstatné, jestli je zabil elektrickým proudem nebo otrávil, ale on s ním byl na pokoji jediný, tudíž on je pachatel. On musel být pachatel. To řekne minister spravedlnosti. Teď je pravomocně odsouzen. Teď to tak je. Jaké formální kroky, co tedy náš justiční systém nabízí Petru Kramnému a možná je to tedy diskuze i o tom, co nabízím všem ostatním, kteří se domnívají, že jsou nespravedlivě odsouzeni. Obnovu řízení, která je teďka podaná, proti paní soudkyni bylo podáno podnět, tedy podjatost. Ona to zamítla, podalo to samozřejmě uvádkyně pana Kramného. Tam je důležitý říct, že ten důvodem té obnovy řízení jsou právě nové znalecké posudky. Odpověste tak, jako to jsou mimořádné opravné prostředky. První mimořádný opravný prostředek je dovolání, které má v rukou i ten odsouzený. Nedopadlo dobře. Druhý opravný prostředek je stížnost pro porušení zákona, ale ten nemá v rukou odsouzený, ale minister spravedlnosti. To je to, co říkal kolega Periševič. A třetí jako způsob je obnova řízení, kterou má v rukou tedy odsouzení a ke kterému tedy spolek Šalamoun pomáhá, protože mu opatřil nové expertizy a odborná vyjádření, že to tedy nemuselo, dokonce nemohlo být tím elektrickým proudem. A protože na tom elektrickém proudu je založeno všechno, o to se tedy odsouzení opírá, tak pokud by tomuto návrhu bylo vyhověno, tak to minimálně zpochybní vinu a dostaneme se do té polohy v pochybnosti. Pak je tam ještě nová skutečnost, která nebyla známa ani paní obhájkyni, ani nám. Na to jsme přišli tedy pan Peričevič dodatečně a to je, že ten policajt na začátku úplně toho vyšetřování dělal ty přepisy těch zvukových záznamů a padělal je. No nejen, že padělal, on se stal tvořitelem, bo byl tvořivý. Oni a na základě těchto odposleků jenom zapsaných, místo aby se soud pustil a vyslech a porovnal s tím zápisem, ne, spokojili se a spolehli se na pana policajta, takže uvěřili tomu. Ale buďme spravedliví, 3 soudní instance, tedy jedna odsoudila, druhá potvrdila rozsudek a třetí mimořádný opravný prostředek dovolání nedopadl dobře. Byl ani ústavní stížnost nedopadla. Ani ústavní, to znamená. Já bych k dovolání, to je mimořádný opravný prostředek dost jako takový divný. On nepřeskoumává skutek. On jde do viny, právní posouzení pouze, a do skutku jde, jenom když provedené důkazy jsou v extrémním rozporu se závěrem. Ale pozor, ten extrémní rozpor nestanoví nikdo mimo. Ten stanoví ten soudce, který o tom rozhoduje, jasně. Tak. A to nedopadlo. Obnova řízení, ale z právního pohledu, jaksi není každému přístupná. Obnovu řízení soud povoluje, pokud jsou nové důkazy svědčící o tom, že předchozí soud rozhodl na základě důkazů, které k dispozici měl. Nicméně nyní, kdyby měl ty, které předkládáte, mohl by rozhodnout jinak. Myslíte si, že ty nové znalecké posudky, já jsem říkal, že už jich je tam 15 v tom spise, jsou dostatečně silným argumentem a lze očekávat úspěšný návrh? No, jsou naprosto nejsilnějším argumentem, protože se nám podařilo sehnat ty nejlepší odborníky, které tato republika má. To znamená, oslovili jsme
v podstatě vážené kapacity, kteří ještě v dané věci nikdy znalecký posudek neposkytovali, nevypracovávali, to znamená, myslím, této trestní věci, a ty dokonce, na rozdíl od třeba pana doktora Matlacha, ten závěr mají naprosto kategorický. Tam je jasně uvedeno v těch jejich závěrech, že srdcem Moniky a Kláry nikdy žádný proud elektrický neprošel. Dobře, uvidíme, co soud na to. Víte, myslím, on jich je několik dalších, jo, takže to není jenom jeden znalecký posudek, je to celá škála znaleckých posudků. Dokonce tam je společný znalecký posudek z odvětví soudního lékařství, biomechaniky a elektra, kde dokonce ty znalci vysvětlují, že ta vražda dokonce z fyzikálního hlediska je naprosto neproveditelná. Soud na to. A myslíte si, že tady, já si pamatuju přednášky pana profesora Kučery, který říkal, že součástí základní, to je tedy teoretik státu a práva. Jmenovec. Pana profesora Kučery, ano, na právnické fakultě v Praze. On říkal, že součástí základní právní jistoty je předvídatelnost rozhodnutí soudu. Ano, u všech, lze konstatovat, že jaksi rozhodnutí soudu v tomhle případě byla nepředvídatelná, protože rozumný člověk zabývající se právem by očekával za současného stavu důkazů jiné rozhodnutí. Je to tak? Ano. No a co když ten soud tedy ty znalecké posudky a ty nové důkazy schodí ze stolu s tím, že nejsou důvodem pro obnovu řízení? Tak bude se s tím muset každopádně vyrovnat, pokud je v nich jednoznačně a kategoricky uvedeno, že srdce Moniky a Kláry elektrický proud nikdy neprošel a příčinou smrti má být akutní selhání srdce po zásahu elektrickým proudem, tak je to zásadní problém. Bude se muset vyrovnat i s těma. Bude se muset vyrovnat s těma dalšíma závěrama všech těch renomovaných odborníků, které nikdy předtím nebyly k dispozici. Bohužel stalo se to, na co jsme celou dobu upozorňovali, na co jsme upozorněni od roku 2016, upozornila na to obhajoba. Byla na to upozorněna soudkyně, interpelace parlamentu. Ten důkazní materiál nechali zničit. Zcela úmyslně a jednoznačně byl ten důkazní materiál naprosto v rozporu se zákonem, úplně ze vším zničen a už nikdy nebude přezkoumán. Na vzorky odebrané z těl. Vzorky odebrané z těl. Mrtvý. Záložní bločky, z kterých si nakrojíte potom ty vzorky. Bylo zlikvidováno, skartováno, řečeno lidově. No jo, ale pak další možnost není. No, doktore. Je právě, protože ten odsouzený Kramný musí si myslím, s tím už sami o sobě, vy jste to neřekl celý, že jo. Tam jako nové důkazy ve spojení s důkazy už provedenými, jo, protože pak by se ty důkazy mohly hodnotit jinak. Já si myslím, že ty důkazy jsou natolik silné, jo, že tito odborníci, když přímo vylučují, že by to mohlo být tím elektrickým proudem. A pak dojdeme i k tomu, že opravdu třeba ta rekonstrukce nebo to ohledání místa činu bylo odbyto v jiném pokoji, než k tomu došlo. Tam se najednou začnou vrstvit jako důkazy, které potomhle můžou být hodnoceny ve prospěch. To prostě bude nové řízení se vším všudy. To je soudce, který to znamená, jako, zapomněte, že pan soudce soudil přes 40 let, takže ale vím, jako, to říká člověk, jo, který ví, jak se má soudit. No, já tady se nebudu, že jsem soudil tak dlouho. Já jsem se s podobnou věcí přiznám, nesetkal, jak jsem říkal, u téhle věcí obyčejně následuje pláč, lítost, doznání. Ten Kramný jako prostě jako navražděn vlastní dítě. Z psychologického hlediska prostě je to minimálně nestandardní. No. Ale já samozřejmě nezbývá, než hodnotit to, co mi říkáte, protože ten spis v ruce logicky nemám a nemůžu ho mít. Takže já jsem informován z veřejných zdrojů a z toho, co si tady říkáme. Já bych chtěl ještě říct, že nemáme jenom ten spis. My máme právě v rukách to, že tady pan Peričevič oslovil řadu lidí. Ještě musím říct důležitou věc, taky se hrává roli. Okamžiku, kdy ústav v Českých Budějovicích, který byl osloven, aby posoudil jednu stranu znalců proti druhým, u pana Vorla, který ten vůbec nic nenařezal, jenom vycházel ze stejných vzorků jako... Otázka, jestli to byly stejné vzorky. No, ani nevíme. Nicméně on měl ten nekrotický materiál a nenařezal si. Jemu ho vydali. Tady panu doktorovi je nevydali. A výsledek byl v tom, že po jeho tvrzení, které bylo od stolu, který vůbec vlastně nebyl, oni si neověřili, jak by měli, to znamená, že by si sami nařezali a zjistili skutečně, jestli je pravda těch vzorků, který tvrdí ti ostravští znalci na rozdíl od skutečnosti. Takže ústavní posudek byl v neprospěch pana Kramného a
Ignorovaná byla ta skutečnost zásadní, že při opakování upozornění, co tady říká Václav, že nebezpečí, my jsme to tušili, nelžu vám, tak se ukázalo, že jsme měli pravdu, ten materiál v momentě, teďka je potřebný, nejenom v případě pana Kramnýho, ale i v případě pana doktora, protože oni jsou obžalovaní a oni nemají teďka možnost dokázat, že oni měli pravdu, protože ten pan Dvořáček. Igor Dvořáček. Co? Igor Dvořáček, no. Ústav soudního lékařství. Ústav soudního lékařství, kde byl odvolaný už ředitelem nemocnice v Ostravě pro nějaké důvody. On připustil, aby to bylo zlikvidováno. Já jsem jenom chtěl říct, aby to tady zaznělo, protože to považuji za důležité, že ty nové znalecké posudky, o kterých tady pan Peričevič hovořil, ty vznikly ještě v době před skartací toho materiálu. Ano. To znamená, ti znalci se mohli seznámit. To nejsou jenom teoretické znalecké posudky. To je důležité, že skutečně k té skartaci došlo až po vyhotovení toho posledního znaleckého posudku, kde nám nebylo dovoleno rozkoumat. Nám v podstatě byly uzavřeny vrata před tím, než jsme mohli dodělat analýzy. Oni je mohli dodělat a oni došli. Na rozdíl od nás, my jsme skončili v roli hypotéz a oni měli možnost to doskoumat a měli tedy kategorický závěr, jak to tady bylo předestřeno. Pánové, obávám se, že teď musím konstatovat to, že já si od toho případu držím samozřejmě trochu odstup. Nejsem tak položen do toho případu jako vy. A nezbývá než konstatovat, že pokud tato možnost zklame a ta obnova řízení povolena nebude, tak z největší pravděpodobností se Petr Kramný bude muset smířit s rozhodnutím soudu a s tím trestem, který mu byl udělen. Ještě může být odvolat se k ústavnímu soudu. Ústavní soud samozřejmě. A případně milost prezidenta republiky a tam jeho právní možnosti končí. Každopádně v tuto chvíli si ten trest odnětí svobody odpikává a bude si odpikávat až do té doby, než ho případně jakákoliv soudní autorita nebo prezident republiky z vězení pustí, tak to je nastavený náš právní systém. Někdy je to nepříjemné. Je to hrozné, ale prostě tak to funguje. Já jsem vám chtěl poděkovat za debatu zastupcům spolku Šalamoun, Johnu Bokovi, váženému Johnu Bokovi, Miroslavu Špadrnovi a Václavu Peričevičovi, promiňte. Panu doktoru Kučerovi, bývalému místopředsedovi Nejvyššího soudu a advokátovi, Radku Matlachovi, znalci případu Kramný a Janu Kopalovi novináři. A samozřejmě děkuji i vám, vážení diváci televize Brno, za vaši pozornost. A případ Petra Kramného budeme dál sledovat. Pane Boku, máte ještě poslední slovo? Chtěl poděkovat, protože říkám upřímně, mnoha pořadů vaší televize nejsou mi nějak blízké. Nicméně tím, že jsme byli pozvaní, jsem to kvitoval, neměl jsem dilema, protože nejde o nás, ale jde o pana Kramného. A musím děkovat o to víc, že jiná média, jako veřejnoprávní, který dokonce se podílili na tom Mlynči, a my jsme se snažili, aby případ pana Kramného v jiných médiích, které se říkají, jsou veřejnoprávní nebo nezávislá, jiný mediální, jako internetové televize, nikdo nereagoval na naši výzvu. Takže přesto, že jste kritizován, přesto, že můžu mít výhrady ke stylu vaší televize, musím konstatovat, že prokazujete, že víte, co to je být nezávislé médium a že jste nabít spolku otevřít otázku pana Kramného, který znova nazýváme jako celek spolek Šalamoun za justiční zločin. Rovnej 50. letům totalitního režimu. Pane Boku, já vám děkuju za ta slova. Já jsem svým založením demokrat, takže pokud je o politické pořady, já se prostě snažím dávat prostor všem, kteří si to zaslouží a ta zásluha je podpora veřejnosti. Někomu se to líbí, ať je to prostor pro Tomia Okamuru, Miloše Zemana a další, ale já si na tom trvám a nehodlám na tom nic měnit. A ten případ Kramný je natolik kontroverzní, že a možná právě proto, že vidím, že celá řada médií už Kramného odsoudila. Já prostě nesnáším nálepkování na všechny strany. A možná teďkon v případě Kramný vás snad jsem trochu potěšil a myslím si, že potěším v kauze i pořadu kauzy Jaromíra Soukupa, kde se mu budeme věnovat. Každopádně vám ještě jednou děkuji. A ještě jednou i vám, vážení diváci televize Barandov.